Hej, ahoj z IKEA! Dnes vám ukážeme, jak na chytré ukládání. Co všechno uvidíte? Ukážeme si různá úložná řešení v kuchyni, šatní skříni nebo koupelně a nakonec neobvyklý způsob ukládání šperků. Vysoká skřínka se zásuvkami je jako stvořená k ukládání potravin. Ve skleněných dózách snadno vidíte na jejich obsah. Díky zásuvkám pohodlně dosáhnete i na potraviny v zadních řadách. Do praktické krabičky s rukojetí můžete uložit slánku, pepřenku a jiná dochucovadla. Všechno najednou pak lehce odnesete na stůl a po jídle zase uklidíte. Velká zásuvka má na dně protiskluzovou vložku, která bezpečně udrží obsah na místě. A skrývá ještě menší zásuvku s bambusovým organizérem na příbory a kořenky. Třídění odpadu usnadňují praktické kontejnery schované v dalších zásuvkách. Můžete je barevně označit, aby se v nich vyznala i celá rodina nebo návštěvy. Úložný prostor na stěně šetří místo na pracovní ploše a přitom máte všechno pěkně na očích a po ruce. Prima místo třeba na tablet s receptem nebo reproduktor. I tady velké zásuvky skrývají ještě menší zásuvku na příbory nebo třeba na pokličky. Hezky si na ně posviťte pomocí LED pásků. Světlo se vám bude hodit i v šatní skříni. Vložka se zásuvkami poskytne místo na trička, prádlo nebo různé drobnosti. Jednotlivé zásuvky můžete rozdělit menšími krabičkami. Zbytek prostoru vyplní kratší i delší oděvy na ramínku a sezónní oblečení můžete uložit do uzavíratelných krabic. Odborník na ukládání šperků je výsuvný podnos se speciální vložkou. Spoustu drobností potřebujeme uložit i v koupelně. Na líčidla, šperky i kosmetiku jsou praktické průhledné krabičky s přihrádkami. Švédové mají rádi neupravené dřevo a čisté tvary, jako má třeba tahle figurka nebo tahle ruka. Oboje se skvěle hodí k ukládání prstýnků nebo jiných šperků. Neskusíte to také? Hejdo, tak zase příště. IKEA.